Jestli hledáte místo, které si můžete upravit přesně podle sebe, tenhle byt v Tanvaldě by vás měl zajímat. Je v původním stavu, takže si ho můžete přetvořit přesně podle sebe. Ideální pro vlastní bydlení nebo jako skvělá investice. Jedná se o dispozici 2+1, 57 m2 a díky původnímu stavu nabízí spoustu možností, jak mu dát moderní vzhled i funkční řešení. Okolí má všechno, co dělá život v Jizerských horách pohodový. Vyhlídky, lesy, tenisový klub Tanvald a samozřejmě tanvaldský špičák, kde to žije v zimě i v létě. A k tomu navíc velmi dobrá dostupnost do Jablonce nad Nisou a Liberce.